Takže ahoj, já vás vítám u nového videa. Dnešní video je opět hrací video a já jsem zvolil hru Bus Driver, která nevím, jestli úplně zařadím do retro her, ale trošičku retro je a samozřejmě tu jsou i trošičku lepší hry o autobusech nebo o řízení celkově, ale tahle hra prostě mě to nedalo, já jsem ji už odehrál několikrát a vždycky mě strašně bavila. A je prostě skvělá. No, o co se teda v té hře jedná? Je to klasický řízení autobusu, sbíráte lidi po zastávkách, někdy jsem úplně nepochopil ten čas, který vám to tam měří, ale prostě sbíráte lidi po zastávkách a dostáváte i třeba pokuty za projektí na červenou, nebo pokuty za odjetí za zastávky, nebo za blinkery dostáváte pokuty. No a já si tady vyberu rovnou trasu, nějakou teda kratší, a rovnou ji asi odjedu. Jakou si vezmu asi tady, ta se mi nejvíc líbila. A teď nevím, jak to vybrat, takhle. Doufám, že si pamatuju ještě řízení, ale když tak si ho osvěžím, jasně, a blinkry dávám, kde dávám blinkry. Oh yeah. A teď jsme si změnili pohled. Jo, už blikám. Že jo? Jak jsem změnil ten pohled? Teď jsem blikal do... Ne, aha. AMG, pomoc. Já potřebuju blinkry. Jak dávám sakra blinkry? Teď blikám obouma. No, tak já nevím, jak dávám blinkry. Pomoc. OK, tak já se jdu podívat asi do nastavení. Nechci ukončit hru. No, tak vám to asi neukážu. Jak se můžou dávat blinkry? Já už vím. Aha, dobrý den, už to mám, ale změním si pohled. Tak jo, jedeme. Celý si to ovládá vlastně klávesnicí VSDA, tím jedete a pak z toho ovládá Enterem. Enterem otevíráte dveře a tam, co máte závorky, tak tam pouštíte blinky. Už to vím. Tak, teď se musíme trefit na zastávku a nabereme první lidi. No a vlastně celý je to o tom jenom, že takhle jezdíte po zastávkách, po té trase, kterou vám to ukazuje a sbíráte lidi. Každopádně mě to strašně baví, je to strašná pitomost, ale mega mě to baví. A mě takovýhle, abych pravdu řekl, jako blbosti baví už od malička. Kdy prostě já jsem třeba dělal to, že jsem si maloval koleje, jakože vlakový koleje jsem si maloval. Maloval jsem je v ohromném měřítku. Měl jsem je třeba nalepený na papíře po celý zdi v pokoji a vymýšlel jsem jízdní řády pro vlaky, jako jo. Tak, teď jsme projeli zelenou, dostaneme odměnu a jedeme na další zastávku. To řízení je takový krkolomný, musíte si dávat jako bacha, abyste, když zatáčíte, vyjeli do správného pruhu, protože teď jsem třeba dostal penalizaci za to, že jsem projel mezi pruhama bez použití blinkru. Ale jinak je to jako skvělá hra. A mě teda nebaví úplně ty dálkový spoje, jsou tam i dálkový a mě baví spíš ty spoje, něco jako hromadná doprava, to je jako skvělý. Tak přejdeme si do tohohle pruhu, myslím si, že budeme, nebo tamhle vidím na mapě, že jedeme pak doprava. Je to fakt skvělý ta hra. No a nevím vůbec, co k tomu mám víc říct, protože to není úplně na extra komentování tahle hra. Ale za chvíli si myslím, že budeme v cíli. Jinak musíte se dávat i pozor na prudký brždí, ten jde jak kráva s tím druhým autobusem. Musíte si dávat třeba pozor i na prudký brždění. Do zatáček fakt je to skvělý, jako těžký do zatáček. A někdy tam máte i krkolomný jako z silnice. No, je to hustý. Já schválně i udělám... Já jsem si zrovna vybral trasu, kde prší, to bude jako šumět do toho videa. Bude to dělat šum, ale asi zesílím ten zvuk.
A já zkusím asi udělat nějaké jako problémky, že zkusím protočit, zabrzdit, abyste viděli, že mi zbývají dvě zastávky do cíle. Tak jedné přede mnou a prudce schválně zabrzdím. Tak, teď vykřikli lidi. A když uděláte hodně průšvihů za sebou, tak na každý zastávce máte napsáno, kolik lidí jako vystupuje. A když uděláte těch průšvihů víc za sebou, nabouráte a takový, tak se jim zhoršuje nálada těm lidem, samozřejmě vám to ubírá body a ty lidi pak vystupujou. Takže pokud nabouráte, tak se vám stane, že teď jsem dostal penaltu za to, že jsem otevřel dveře, nevadí. Takže se stává, že ty lidi vystupují dřív na těch zastávkách, dostáváte za to penalty a pak to hodnocení a bodový je prostě nízký. Tak my už budeme v cíli. Teď jsem dostal další penaltu, už jedu docela jak prase. A teď dostanu bodíky za přejetí z pruhu do pruhu a použití blinkerů. Tak jo, tak jsme v cíli, asi budeme na nádraží, protože tady jsou autobusy a hlásí nám to poslední zastávku. Ta hra je ohromně jednoduchá a vlastně je to strašná ptákovina. Jediný, co děláte, tak jedete podle tady těch šipek od zastávky k zastávce a prostě vozíte lidi. A je to super, mega mě to baví. Ještě vám to nějak počítá čas a ten úplně jako nechápu, někdy v mínusu, někdy v plusu nechápu ten čas prostě a nikdy jsem se to nepročítal. Tada! Tak vystupujeme. Tak teď nás to vyhodnotí a jak můžete vidět, tak poprvé jsem nahrál 2153 bodů na tady té trase. A teď jsem nahrál 1952, protože jsem se extra moc nesnažil, takže napíšeme tam třeba 0,1. A takhle bych mohl odjet všechny trasy. Máte tam na výběr, co mě jako baví, tak je tam fakt na výběr ze spousty autobusů. Můžete jet školním autobusem, pak tady ten žlutý, to je spíš dálkový autobus, to je myslím z letiště autobus. Zase školní autobusy, pak jedete třeba i nahory, kdy vezete lyžaře. Máte tady i londýnský autobus dvoupatrovej. Jo, a ten školní autobus je asi v každém tom, není. Jsou tady fakt různý. Tady ty žlutý autobusy, ty jsou taky něčím. Jo, to jsou westminsterský autobusy. A vlastně to tady i vpravo, nebo vlevo, kecám. Jasný. On říká na úce světový strany. Světový strany? Chápete. Tadyhle vlevo jsem chtěl říct, vám to i píše o těch autobusech. A tak, no. Tak ještě bych vám mohl ukázat třeba ten londýnský autobus, ale asi ho neodjedu celý. Odjedu třeba kousíček, protože ten mě taky baví, i když se řídí blbě. Tak ho prostě probnu. Trošičku to protáhnem to video, ať to není na 10 minutek. Nebo aspoň, ať má 10 minutek to video. Tak jedeme londýnským autobusem. Já vám ukážu jiný pohled. Můžete stejně měnit samozřejmě pohledy a jsou ty pohledy dva. Tak dobrý. A já si teda většinou dávám tady ten pohled, kdy vidím na tu zastávku, jak zastavuju. I když ono to vidíte, že když se podívám z horního pohledu, tak stojím prostě křivě. Nevadí. Tak, ale tyhle ty pohledy, ty mě baví, když ty lidi vystupují, nastupují, to je skvělý. To mě fakt baví. Tak, nevím, kudy mám jet. Tady. Jída. Teď jsem málo naboural. Ty, abych mohl zkusit nabourat. Abych vám ukázal, jak jsme dostali penaltu za blinker. Tak já schválně pojedu jak prase. Na další zastávce má vystoupit 6 lidí a když udělám bouračku, že třeba to tady takhle jakože omylem švihnu do toho domu, tak pořád 6 lidí, dobrý, pořád 6 lidí, už 7 lidí má vystoupit
A teď tady napálím do semaforu. A do lampy, jasně. A už mají vystoupit všech 10 lidí. Takže jak vidíte, je to prostě hustý. Baví mě to. A ty lidi už se jim to nelíbí. už se nesmějou na tom smajlíku. Proč se zabrzdíme ještě? Tak, couvneme na zastávku a dáme jim vystoupit. Tak jo, tak to by byla celá hra Bus Driver. Určitě jsou i lepší hry, tadyhle na to řízení, nebo vím o nich, že jsou i lepší, ale prostě ten Bus Driver je prostě skvělý, protože nemá žádný přidaný jako extra hodnoty, vlastně jedete jenom, tady jde jenom o to ježdění na těch po těch zastávkách a o to jet tu trasu, odjet si nějakou tu trasu a to mě prostě baví. A jak jsem říkal, já jsem si takhle už vytvářel trasy z jakoby vláčky, kdy jsem si kreslil a dělal jsem různý jízdní řády, takže mě to fakt jako baví od malička takovýhle hry. No a to by bylo celý k Bus Driveru. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Napište, jestli jste třeba taky Bus Driver hráli, jestli ho znáte. A budu rád za každý like, komentář a za každý odběr, který mi hodíte na mém kanále. A budu se těšit u dalšího videa, buď vlogu, nebo dalšího gamingového videa, nebo čehokoliv, nebo jakýhokoliv videa. Tak jo, mějte se krásně a čusík.